Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak jsem koukala, že vyšla nová verze Minecraftu a že bychom si mohli zahrát klasický survival, klasickou vanilu s drobnýma úpravama. A tady, už jsem zapomněla, jak se to dělá. Mám pro vás drobné překvapení, musíte mi říct, co si o tom myslíte. Samozřejmě s Raftem na vás myslím, jenom jak je léto, tak já mám takový práce a jsem tak rozlítaná, že vůbec nestíhám ani hrát. Tomuhle jsem prostě neodolala. No a načítá se to trošičku díl, koukám, ale to nevadí. Základní idea je takováhle. Udělala jsem si klasický bufáč, udělala jsem si svět, který je čistý ocean, protože jak víte, že jo, ta vanilka mě úplně nebere. No a počítám s tím, že tady sem tam bude nějaký ostrůvek. Mapy si vybavuju takovou tu verzi, kdy se dalo hrát, že si člověk udělal ice biome ocean nebo něco takového, tak tam ty ostrůvky taky byly, takže třeba časem najdeme i strom. Sapling by možná mohl být v nějakých truhlách. Vím, že se tady generují struktury, že jsou tady vraky. Moment, já stlumím chůvičku, on to strašně řve, předpokládám, že to slyšíte, tak jdem pípat. Tak, dobrý. No a idea je taková, že buď to bychom si udělali bázi, že jo, standardně pod vodou, což teďka budou dělat asi spousty lidí, protože že jo, ten update je tak velký, že tomu málo kdo odolá. Druhá verze je, že bych to hrála v podstatě jako skyblock, což že jo, se dá v klidu spojit, není problém mít bázi pod vodou a nad tím nějakou základnu nahoře. Ale ten základní sběr surovin takhle si myslím, že bude dost náročný, než najdu nějaký ostrov. Počítám s tím, že dřív či později se přede mnou někde objeví nějaký vrah, který bych mohla zkusit vyrabovat. Už jsem to samozřejmě zkoušela, takže vím, kde tam ty truhly zhruba jsou. Plavání mi vůbec nejde. Musím se někde potom podívat, jak se to případně ovládá. Žbloňk, žbloňk. No a tak, no. Jo, nedořekla jsem to, s raftem s váma počítám, tam jsem zvládla si mysl, mám pocit, dostavit ten raft jako takovej, mám nějaký suroviny, aby jsme se mohli pohnout z místa. Ale prostě nemám vůbec, ale vůbec čas točit. No a tak, no. Takže tak, tamhle ostrůvek, aspoň tři hlíny třeba dokupy. Vypadá to, ale možná jsou to ty blbý řasy, co tady všude jsou ve vodě. No a doufám, že na podzim už bude potom víc času. My teďka odjíždíme na dovolenou. Pak se zase vrátíme, pak zase odjedem, pak zase se vrátíme, pak zase jedem. A v mezičase se tady budu míhat, doufám, že už budu mít víc času, protože já jsem teďka prostě doháněla spoustu práce, nikde nic. No a tak. Vydržte, já doplavu k něčemu zajímavému a zase se ozvu. Tak, první vrak. Ponoříme se do hlubin, jestli to dokážu, já vždycky mám strašný problém. I otevřít čestku, protože hezký, máme železo, protože já prostě nejsem vůbec schopná to ovládat. Tak jsem si trošičku zvykla na to ovládání toho raftu, tak tohle to je vážně problém. Zombík. Někde je tady ten spawner se zombíkama divnýma novejma. Rychle plavem pryč. Natěžela jsem si trošičku hlíny, trošičku písku. Kelp vůbec nevím, k čemu je. Nejde to jíst. Takže mi to k prdu. V podstatě stejně jako to železo a jako tyhle nuggetky. Já potřebuju primárně dřevo, který počítám s tím, že dřív či taky najdu. Já vím, že některé ty vraky jsou položený, takže jim čouhají stěžně. Ale to prostě musíme nejdřív nějaký najít, že jo? No a počítám s tím, že prostě dřív či později ty suroviny se takhle nějak jako hezky nazbírají. Kopat dřevo pod vodou vím, že nejde, to nemá smysl, to se z toho jeden zblázní. Samozřejmě blbý je, když člověk na tom moři takhle umře, protože tu mrtvolu už nikdy nedohledám a spawnu se někde úplně v prdeli s odpuštěním. Takže by to chtělo jako relativně rychle najít nějaký místo, kde zakempit. Chtělo by to minimapu, to jako samozřejmě, to ale neumím já do Minecraftu dát.
Takže klidně jako pište, jak to mám udělat, protože já jsem v tomto ohledu úplně a naprosto neschopná, teď mě znáte. No a tak, no. První suroviny mám, plaveme dál. Západ slunce. No nic, postavila jsem si ze svých bloků na nějakým místečku takhle hezky bobek. Základní ideu prostě máte. Já možná ještě budu trošku hantit suroviny, uvidím, spíš ne, protože mám pocit, že se mi holka za chvilku vzbudí. No a vy mi do komentářů napište, co si o tom myslíte, případně nějaký tipy, jestli to vymyslet nějak ještě líp, nebo že vůbec nechcete, to samozřejmě taky jde. No a doufám, že brzo už konečně budu moct taky začít něco dělat na počítači, nejenom na zahradě a na baráku a na dítěti experimenty. Tak, mějte se krásně, užívejte si léta, je vedro na chcípnutí, tak doufám, že jste někde u vody. A pá, pá.